Počet cizích druhů ve vesmíru je předmětem mnoha hypotéz. Entity z vesmíru byly spatřeny mnoha nadšenci UFO, unesenými a dokonce i členy vlády. Alex Collier je jediná osoba, která mluvila s mimozemšťany z Andromedy a poskytla o nich podrobné informace. Mnoho z jeho rozhovorů se zaměřilo na dopad, který měly různé mimozemské druhy na lidskou rasu. Collier je mnohými známými nadšenci do UFO považován za důvěryhodného, alespoň v tom smyslu, že se snaží předat co nejvíc informací ze svých setkání s Andromedany. Od nejútlejšího dětství až do poloviny svého dospívání se pravidelně setkával s mimozemským životem. Po několikaleté přestávce, během níž sloužil jako pilot vrtulníků v americké armádě, se kontakt v roce 1985 znovu rozběhl. Když Collier narazil na 2 Andromedany, stali se jeho mentory a přivedli ho na palubu své kosmické lodi na 3měsíční období, kde Colliera vystavili učení Andromeďanů. Andromeďané mu vyprávěli o duchovnosti vesmíru, životě ve vesmíru a místě Země v historii galaxie. Andromeďané jsou jednou z tisíců existujících mimozemských ras. Andromeďané jsou lidé s namodralou kůží a jsou vyšší než 2 metry. Všechny lidské formy života začaly v souhvězdí Lyry, podle Colliera. Válka způsobila výbuch jejich hvězd, takže se lidé museli přestěhovat do jiných částí galaxie, aby zůstali naživu. Podle Colliera je rozmanitost odstínů pleti způsobena tím, že lidé mají různou DNA a jsou vystaveni různým nebeským tělesům. V souhvězdí Andromedy jsou bytosti Andromedy jednou z nejstarších společností. Civilizace Andromedy má jedinou vládu a je o 4700 let duchovně a 5000 let technologicky vyspělejší než my, bez ohledu na to, kde v souhvězdí existuje. Dosahují však zdravé rovnováhy mezi duchovními a technologickými aspekty svého života. Jinými slovy, používají technologii k duchovnímu pokroku. To je způsobeno skutečností, že existuje více úrovní dimenzí. Právě teď jsme ve 3. dimenzi. Ještě jsme se nedostali ke 4., natož k 5. Svědomí je to, co odlišuje 3. a 4. dimenzi. Ve 4. dimenzi existuje kolektivní vědomí, protože každý je telepatický a může si navzájem číst myšlenky. Výsledkem je, že každý jedinec je skutečný, otevřený a bez skrytých záměrů. Bytost se stane jasnovidnou, když vstoupí do této dimenze, protože v tomto stavu vědomí lze pozorovat energetické systémy a pole. Soudní systém bude schopen rozhodovat na základě energetických polí, ale duality budou přetrvávat a procesy rozhodování se změní. Obyvatele Andromedy nikdy nepoznali společnost tak tyranskou, jako je ta naše. Skutečnost, že Andromeďané studovali všechny vědy, z nich dělá telepaty a jasnovidce. V každé inkarnaci si všechny duše uvědomují sebe a to, kam směřují, a vědí, kdo jsou a jaké byly jejich předchozí inkarnace. Jako bonus mohou sledovat jejich vývoj v posmrtném životě. Podle Colliera, který to tvrdil v četných rozhovorech, Zemi ovládají
regresivní mimozemšťané. Tito mimozemšťané dorazili na Zemi z hvězdného systému Alpha Draconis. Podle něj je lidstvo rozděleno dvěma filozofickými systémy víry. Jeden vyjadřuje lásku a svobodu volby, zatímco druhý ukazuje kontrolu a využívání zdrojů. Tvrdí, že Andromeďané jsou výsledkem manipulace s lidskou DNA. Země byla během 5700 let rozsáhle manipulována. Mimozemšťané z Orionu však začali manipulovat se strukturou lidské DNA před 14 000 lety. Podle Colliera ve své poslední přednášce, předtím, než odešel z přednáškového okruhu UFO v roce 2002, mimozemšťané ze starověké rasy známé jako zakladatelé jsou zodpovědní za vytvoření ekosystému planet a za jejich obyvatelnost. Pa'atal je jméno, které této prastaré mimozemské rase dali Andromeďané a Plejáďané. Dokonce řekl, že tito mimozemšťané se mohou zbavit měsíců planety, aby změnili vzdálenost mezi planetou a jejím sluncem a řídili množství radiace. Říká se, že Andromeďané mají schopnost vybudovat sluneční soustavu. Co se týče technologie, jsme podle Colliera asi 4500 tisíce let pozadu za Andromeďany. Nepočítají roky stejně jako my na Zemi do 365 dnů. Podle mnoha mimozemšťanů je jeden rok doba, po kterou se každá buňka v jejich těle skopíruje, což trvá přibližně 34 let. Collier tvrdí, že lidé se skládají z 22 různých mimozemských ras. Odhadl, že planety v 8 galaxiích, které jsou nejblíže naší galaxii, mají celkovou populaci 135 miliard lidí. Když navštívil jednu z těchto potenciálně obývaných planet, řekl, že kvůli špatné pověsti Země se jeho obyvatelé děsili, když ho viděli. V celém vesmíru jsou lidé jediným druhem schopným zotročovat vlastní lidi pro svůj vlastní zisk. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.